people keep talking, they can tell you what they like. I don't worry, 'cause everything's gonna be alright. No. Zvládnuté na jednotku, podľa mňa, po všetkých stránkach. Vypichol by som prácu s kamerou, veľmi to oceňujem, pretože v showbiznise je to dosť dôležité. To, jak to z teba ide prirodzene, to, jak si to zaspievala, pekne sa mi na to pozeralo, nič ma neotravovalo. Jedine, čo by som vypichol, je to, že je tam trošku taký smrádek, že vieš, že robíš muzikály. Muzikály, že robíš. To sa najpáči mne, možno niekomu sa to páči, ale ináč to hodnotím ako veľmi pekné vystúpenie. Ďakujem. Já vůbec nemám k vašemu vystoupení co dodat. To byla taková nenápadná krása. Fakt to bylo hrozně pěkný. Nemám, co bych dodala, prostě mně se to strašně líbilo a líbilo se mi, jak jste to absolutně vyrovnaně a s přehledem odzpívala. A ještě bych chtěla diváky upozornit, že slečna Sára je dentistův sen. Děkuji. No, ty jsi neviděla i osmičky. Ne, já ne. Já teda musím říct, že to bylo skutečně obdivuhodný a že je úplně krásný u tebe, jak se nebojíš a jakou máš odvahu vymýšlet s tím hlasem okouzlující věci, že nemáš strach, prostě já jsem na tobě viděla, jak se ti klepou ty nožky a přesto to z tebe šlo tak nádherně, bylo to super. Děkuju moc. Budem velmi stručný, Sára. Veľmi vkusné po všetkých stránkach, spoločne s Gabikou, ktorá spievala prvá, toto boli najlepšie vystúpenia zatiaľ.